pro nás ve vztahu ke Slovanu se po loňské sezóně nic nezměnilo. My ho vnímáme stále jako největší a v posledním období nejúspěšnější severočeský klub. Takže jak už tady zaznělo, i pro nadcházející sezónu budeme zde působit na pozici generálního partnera. Bookmakeri tradičně vypsali celou řadu předsezónních kurzů, jak na celou ligu, tak samozřejmě liberecké speciály. Já vám ty kurzy nebudu přednášet, máte je v tiskových zprávách před sebou. Jenom když nahlédnu k tomu, co věští směrem ke Slovanu, tak čekají od něj klidnou horní polovinu tabulky s zhruba 44 body a 38 vstřelenými brankami. S tím, že Jirka Steiner by se měl prát o krále ligových střelců se spartianským Bonim. Jak říkám, ty kurzy máte před sebou, takže nebudu vám je stále dlouze vyjmenovávat. Jenom si ještě neodpustím takovou odbočku trošičku od Slovanu, ale stále zůstanu v libereckém kraji. My jsme letos realizovali třetí ročník grantového projektu, který měl dopad i na liberecký kraj. Rozdělovali jsme 5 milionů korun mezi 630 regionálních týmů s tím, že v libereckém kraji ty prostředky putují do 4 klubů. Letos jsme ty podmínky trošičku pozměnili s důrazem na to, aby se ty podmínky zlepšily zejména pro mládež. Takže věříme, že v těch 4 klubech, které jsme letos podpořili, třeba vyrostou budoucí reprezentanti Slovanu a chloubou tohoto klubu bude i nadále práce s mládeží. Takže držíme palce, aby ta letošní sezona vyšla tak, jak má.